83. díl filmových novinek je zde. Pohodlně se tedy usaďte a poslouchejte, co se událo nového. Televize Relax uvádí magazín Filmové novinky. Dočkáte se informací ohledně pokračování Jurského světa. Do kin přichází Mission Impossible – Národ grázlů. Informujeme o příchodu hodinového manžela na DVD. A těšit se můžete i na recenzi Ant-Mana. I v našem českém malém filmovém rybníčku si potrpíme na nějaké to udílení cen a pravděpodobně na nás v zahraničí nemyslí dostatečně, no a tak si vytváříme udílení cen vlastní. Nedávno tak proběhl první ročník soutěže krátkých filmů Arthur a my již známe výsledky. Do výběru bylo posláno přibližně 50 filmů a porota se po zúžení rozhodovala z 29 snímků. Hlavním hrdinou udílení se stal režisér Michal Hruška, jehož krátký vánoční film Zrcadlo zabodoval ve 4 z celkových 7 kategorií, což je, uznejme, docela úctyhodný výkon na to, že se jedná o autorův první režijní počin. Michalovi tedy přejeme hodně štěstí do budoucna, a to jak v herecké kariéře, tak i v té režijní, kde má zatím jistě slušně nakročeno. Po docela úspěšném restartu značky Jurského parku se nám studio Universal vyslovilo, že příprava pokračování je již v plném proudu. Jurský svět 2 by měl mít premiéru 22. června 2018 a dokonce už se jeví, že do hlavních rolí se znovu vrací Chris Pratt a také Bryce Dallas Howard. Budeme doufat, že se i pokračování znovu povede a autoři už se vyhnou chybám hnidopichů o tom, který dinosaur by měl být jak moc opeřený a jak rychle se vlastně mohl pohybovat. Na snímku by měl opětovně spolupracovat i Steven Spielberg na pozici výkonného producenta a duch původní série tak jistě zůstane zachován. A whole new frontier has opened up. We have our first genetically modified hybrid. We're making a Stella calendar. Smile, Heisenberg. She's eating a lot of that blue stuff. A jako poslední zprávu tu máme něco pro faninky a fanoušky dětské hvězdy Zaka Efrona. Jeho loňský film Sousedi, kde si zahrál po boku Seta Rogena, se dočká svého pokračování. Původní film se zabýval sousedskou válkou mezi rodinkou s mladou dcerkou a vysokoškoláky, jež do mírumilovného sousedství přišli s vidinou nekonečných mejdanů. O čem přesně bude pokračování, se ještě neví a neznáme zatím ani finální datum. Jakmile se ale dozvíme něco víc, určitě vás budeme informovat. Anyway, make sure if we're too noisy, call me first. Don't call the cops. Okay. I hear Abe Lucas is going to be joining the faculty this summer. Really? That should put some Viagra into the philosophy department. Uznávaný profesor filozofie Abe Lucas je emocionálně na dně. Potýká se totiž s krizí středního věku. Abe má bohužel problém objevit lásku, potěšení a nebo alespoň náplň svého života, kterou se tak často stává alkohol. Profesor Lucas přijíždí učit na fakultu do malého městečka, kde se okolo něj velmi brzy začnou motat dvě ženy, rozdílnější než černá a bílá. Abeova kolegyně Rita se díky němu pokouší dostat z nešťastného manželství. Zatímco jeho nejlepší studentka Jill, která je Abeovým charismem okouzlena, se stává jeho nejlepší přítelkyní a snaží se mu vrátit světlo do duše. Pro mladou a krásnou Jill je Abeova rozervaná umělecká duše a exotická minulost přímo neodolatelná a zprvu i nedosažitelná. Jill se ze všech sil snaží jejich přátelství změnit v romantický vztah, ale rozervaný a citově mrtvý Abe pist rozhodmítá. Při jednom obědě vyslechnou Abe a Jill zvláštní konverzaci.
konverzaci cizích lidí u vedlejšího stolu. Tento okamžik Abe změní a on si začne plně vychutnávat svůj ještě nedávno rozpackaný život. Jeho rozhodnutí ke změně spustí řetězec událostí, které ovlivní jeho, Ritu i Jill navždy. Snímek je satirický a rozhodně nechybí nádech Woodyho Allena. Pokud jste ale čekali nějakou novinku a překvapení, tento film pro vás rozhodně není. Místy se ale člověk i zasměje a hlavní role, které stvárnili Emma Stone, Joaquin Phoenix a Perkin Posey, sedli viditelně jak hercům, tak i ději. Na satiru z pohledu muže středního věku se můžete přijít podívat do kina již od 30.7.2015. I'm Abe Lucas. I've had many experiences and now a unique one. This was the meaningful act I was searching for. IMF is uniquely trained and highly motivated. Vládě Spojených států se poněkud zajírají drastické pracovní metody tajné vládní služby Impossible Mission Force. Proto ji rozpustí a jejího šéfa Ethana Hunta chtějí hnát před soud za zločiny, které sice spáchal, ale zachránil tím vždy určitou část společnosti. Mezitím, co vyšetřují člověka, který pro stát začal být nepohodlným kvůli svým schopnostem ohledně práce v IMF, se o slovo začínají hlásit gengy, kriminalita a hlavně mýtická organizace Syndikát. Jejímiž členy jsou zběhlí tajní agenti schopní naprosto čehokoliv. Jejím cílem je prostřednictvím řízených teroristických útoků zavést jiný světový pořádek a dostat se díky násilí k moci. Hunt nemá pro akci proti Syndikátu oficiální povolení a pohybuje se tedy v ilegalitě. Shromáždí své zkušené parťáky hraný Simonem Peggem, Vingem Rhamesem a Jeremy Rennerem a pokusí se tyto profesionální teroristy zastavit, aby svět, tak jak ho známe, nepřestal existovat. Pomáhá mu i krásná britská agentka Ilza Faust z FBI, která má jedinou vadu na kráse. Nedá se jí tak úplně věřit, protože díky možnosti spolupráce s druhou stranou by se mohla celá tajná mise zvrtnout a ohrazit jak Hunta, tak i jeho parťáky. Pokud milujete Mission Impossible stejně jako já, rozhodně se máte na co těšit. Nový děj, nádherné efekty, ale i humorné a akční scénky jsou filmem provázány natolik, že z kina budete odcházet natěšeni na další možné pokračování. Celý snímek se tváří prostě dokonale a těšit se na něj s Tomem Cruisem v hlavní roli můžete už od 30.7.2015. Oh, hey boys, what did I miss? Co tam máš, Xaviere? Ale nevím, ale je to obrovský. Pepa tráví většinu času v hospodě, anebo je minimálně opilý. Aby si vydělal na skromné bydlení, alkohol a cigarety a hrací automaty, vykrádá chaty a ukradené předměty poté prodává v zastavárně. Při jedné ze svých krádacích akcí je málem chycen přičinu a během následného útěku náhodou objeví starou videokameru. Ta skrývá záznam, který odhaluje cestu k tajemnému pokladu. Pepa je ohromen a okamžitě po něm zatouží. Brzy však pochopí, že aby ho získal celý, nebude muset podstoupit jen dlouhé hodiny kopání. Cena bude mnohonásobně vyšší. Tento horor z českého prostředí se vážně vyvedl. Leoš Noha, který stvárnil hlavní roli, si dal opravdu záležet a vy se na tento snímek můžete v kinech těšit už od 30. července. I just landed a huge deal for you. And then you tell me I'm going to take 5% less this year? You are replaceable. You say that kind of stuff a lot. And that's why Brian Peters wrote you're a jackass on your... Jeden z největších zážitků v životě každého Američana, nehledě na to, kolik mu je, je cesta přes velkou louži na starý kontinent. Po střední škole absolvuje svůj eurotrip nejeden Američan. V posledních letech k těmto výletním destinacím přibyl i Blízký východ. Vince Vaughn se svými dvěma kolegy zatím míří pouze do Evropy, aby zde uzavřel obchod, který má rozhodnout o životě jeho malé firmy. Jak ale záhy zjišťují, nejsou jediní, kdo usilují o stejné investory. Navíc sami investoři nejsou jen partička kravaťáků za naleštěným stolem. Aby tak dostali jejich podpis na poslední stránku smlouvy, musí zatnout zuby a snažit se přežít vše, co se na ně připraví. Takže na expánové. Nepovedený kšeft na Blu-ray a DVD vyšel 15. července. Going to go up against me and Dynamic Systems. This is Mr. King's car. Man owns the building. At least we can get his car right. Oh, I have almost no cash. Just
Dostat se do vězení chce asi jenom málo kdo a na život za mřížemi koluje nejeden vtípek. Nejznámější je snad o tom, jak vám upadne mýdlo na podlahu. Will Ferrell je odsouzen za daňové podvody a má se stěhovat na 10 let do 4-hvězdičkového rezortu San Quentin. Je mu jasné, že to pro něj bude peklo. Potkává ale Darnella, který podle Villa má určité zkušenosti se životem za mřížemi a chce, aby mu pomohl přežít v nelítostném prostředí nápravného zařízení. Darnell sice ve vězení nikdy nebyl, je ale rozhodnutý podat pomocnou ruku tomu, kdo to potřebuje. Začíná tak 30-denní zocelovací kůra, která má Willovi zajistit, že přežije ve společnosti těch nejtvrdších chlapů z Ameriky. Zocelovací kůra začne na Blu-ray a DVD už 29. července. Hello? You ready, white boy? Pepper spray, bitch! Prison school is in session. I'm learning so much. This is exactly what I... Jenom jako želičku, ledničku, myčku. Slušných sedm? Hitem posledních let je zaměstnání zvané hodinový manžel. Jak z názvu vyplývá, jedná se o zaměstnání pro muže, kteří rádi plní přání osamělým ženám. Ne každá žena je totiž schopná poradit si se všemi problémy, které v domácnosti mohou nastat. Čtyři přátelé se tak pro tuto profesi rozhodnou ve chvíli, kdy se jim jejich vlastní rodinný život pomaličku komplikuje a jejich společný koníček vodní pólo vzal za své. Rozhodnou se tedy být skvělí hodinoví manželé každé ženě a třeba pak budou skvělí manželé i pro ty vlastní ženy. Potřeby některých zákaznic ovšem po čase začnou být intenzivnější a kluci se budou muset rozhodnout, jestli je pro ně důležitější práce nebo vztah. Hodinový manžel začne své služby nabízet na DVD od 31. července. Neznámý muž vás chce pozvat do kavárny a vy nevíte, jo? Představte si. Pitelný Řím jako sokol do svých spárů uchvátil všechny kontinenty až na toto místo. Jak to vypadá, problémy s přistěhovalci nejsou pro Evropu ničím novým. Své o tom ví vesnička Galů na severu Francie. Aniž by se o tom s nimi někdo bavil, přímo za opevněním jejich malebné vesničky mají zahraniční investoři z jižních států v plánu vybudovat moderní satelitní městečko a osídlit ho svými krajany. Po dlouhých letech nepokojů jsou obyvatelé už unaveni a přílivu nových sousedů se nebrání. Začnou toho velmi využívat a krámky se suvenýry nestačí doplňovat novým zbožím. V jejich řadách však stále stojí jeden, který nehodlá přihlížet, jak bude jejich kultura pohlcena a následně potlačena ve prospěch velkého zisku. Spolu se svým dobrým přítelem a věrným psem se posilní třemi divočáky a vyrazí do boje za svou vesnici. Nové sídliště bohů bude vystaveno a možno k nastěhování na Blu-ray a DVD od 27. července. A přitom je nezmátit. Všem vám rozumím. Ovšem? No, obecně vám rozumím. Již za chviličku se můžete těšit na recenze filmu Ant-Man a Bojovník. Zůstaňte s námi. Imagine a soldier. Co je malý, to je hezký. Tak by se dal popsat dojem z posledního filmu studia Marvel. Náš nejmenší Avenger se konečně po mnoha odkladech dočkal uvedení do kin. Po kolotoči s obsazením herců si oblékl kostým Paul Rudd. Každého zarazí, že je to nejsložitější kostým použitý ve filmech Marvelu. Při přípravách chodil tak hodně cvičit, že se do něj nakonec nevešel a museli mu ho kompletně předělat. Režii obstaral Peyton Reed, který vystřídal Edgara Wrighta. Alespoň má na svědomí přepis scénáře do finální podoby. Těch změn by se tam našlo jako kapsářů na Václaváku. Ant-Man se totiž připravoval 11 let. Přepisovalo se a předělávalo. Nakonec se nestihl objevit ani v druhém filmu Avengers. Jeho postava je přitom jedním ze zakladatelů tohoto supertýmu. Oznámení o jeho natáčení bylo tak velkým překvapením pro všechny fanoušky. Řekněme si něco o našem hrdinovi. Umí jezdit na mravencích, ovládat je a přitom je stejně veliký. Do toho přidejme
najdeme spoustu humoru a trošku parkouru. Možná to zní divně, ale funguje to. Podstatně líp jak poslední Avengeri. Není to jenom o tom, že film je plný vtipů. Hlavní hrdina není ani žádný boháč a vynálezce jako Tony Stark. On je spíše takový ňouma. Vykrade banku, rozdá lidem peníze a pak se nechá za to zavřít. To nezní jako příběh o největším superpadouchojovi nebo o hrdinovi. Po propuštění to zase podělá a nechá se znovu zavřít. Naštěstí máme hrdiného Michaela Douglase. Nejenže on sestrojil oblek, ale je také i původním Ant-Manem. Vyvažuje tak ostatní nováčky na plátně. To, že má v příběhu hodně místa, je tedy náležitě ospravedlněno. To, že Douglas je nejzkušenější a nejlepší herec v rámci Ant-Mana, není na škodu. Jen americký divák pozná řadu herců ze svých oblíbených seriálů. Po pomalém úvodu se začne náš mravenčí hrdina nabírat na tempu. To je úplně jiné než v prezentovaných trailerech. Hlavně se tam objeví velké množství vtipů. Můžete tak čekat na film, který pobaví od nejmenších až po ty dospělé. Zkrátka souboj před řídícím se mašinkou Tomášem v obří velikosti je super zábava. Příběh přes svou šablonovitost známou z jiných filmů Marvelu má veliké kouzlo a jedná se o nadprůměrný film nejen v rámci Marvelu, ale také čehokoliv, co uvidíte na plátně. Od prvního Ironmana a Avengeru je to jistě nejlepší věc na motivy komiksu. Jestli chcete vidět, jak vypadá, když mravenec nakope zadek dvoumetrovému obrovi, tak hurá do kina. The world sure seems different from down here, doesn't it, Scott? You know, I put my family through a lot. Snímek Bojovník se odehrává z velké části v boxerském ringu. Jake Gyllenhaal zde hraje roli boxera Billyho Hopa. Billy je na vrcholu slávy a je ve skvělé kondici. Když mu však nešťastnou náhodou při incidentu s jiným boxerem zabijí manželku, jeho svět se zhroutí. Přestává boxovat a začíná bojovat o svou dceru Leilu. Ta je umístěna do opatrovnické péče a začíná svého otce nenávidět. Billy si nachází práci v tělocvičně Tita Velse, kde nejprve vytírá, uklízí a později se dostává i k trénování mladších boxerů. Tit si ho bere do parády a snaží se mu pomoci získat Leilu zpět. Začne ho trénovat a zajistí mu charitativní zápas. Tam Billy potká boxera, který ho toho nešťastného večera vyprovokoval a nejspíš stál i za zabitím jeho ženy Maureen. Je jim vyzván na souboj, jeho bývalý manažer mu zajistí obnovení licence a tak žádá Tita, aby ho nadále trénoval a připravil ho na zápas, který by ho mohl vrátit zpět. Hudba, o kterou se postaral James Horner, dle mého moc dobře doplňuje celý film a krásně dokresluje bojové scény, kde graduje atmosféru, ale i scény, kde leckdo uroní slzičku. Jeho výběr interpretů je vydařený a Eminemova skladba Phenomenal je toho důkazem. Herecké obsazení a scénář je, jak si myslím, velice zdařilé. Jake Gyllenhaal v roli Billyho Hopa, Rachel McAdams jako Maureen či Forest Whitaker jako Tit Wills. Výběr těchto herců je opravdu povedený a herci se skvěle vžili do svých rolí, které jim sedly. Ze snímku je cítit bojovnost a je moc dobře směrovaný na pocity diváků. Díky poukazování na bojovnou duši boxerů, kteří se sice tváří jako drsňáci, ale mají i své problémy, které je tak jako nás dokáží skolit až na dno sil. Podle mě si v tomto filmu najdou své všichni, kteří mají rádi například Rockyho, avšak nepopírám, že neosloví i ostatní. Mě oslovil a nenechal mé očko suché. Na to, jak to s Billym a jeho dcerkou celé dopadne, se vydejte podívat do českých kin, kde Bojovník právě zápasí ve své premiéře, za kterou získává od naší redakce 4,5 hvězdičky, které krásně září nad jeho ringem. It has come to. Here is where it shall be decided. Pokud v dnešní době vyjde velmi úspěšný film, máte prakticky 100% jistotu, že bude mít pokračování. Bývají ale vždy špatná. Nebo se občas najde i nějaké to dobré pokračování našeho oblíbeného příběhu? Nebo dokonce takové, které originál i přečí? Dnes si představíme top 5 nejlepších filmových pokračování všech dob. První filmové zpracování stylového šíleného Maxe zcela nenaplnilo divácké očekávání. O to větší bylo překvapení, když jeho pokračování s názvem Šílený Max 2, Bojovník silnic byl opravdový akční kousek se vším všudy. Akční scény jsou akčnější, efekty efektnější a post-apokalypsa má konečně tu správnou atmosféru. Druhé pokračování Maxe se tak dnes umístí na 5. místě. Zůstaňte ovšem
pouze u druhého. Třetí pokračování bychom raději neměli zmiňovat. Když je skvělý první díl filmu, nikdo již nečeká, že by případné pokračování mohlo být dobré. Natož se mu třeba dokonce mohlo i vyrovnat. Film Návrat do budoucnosti 2 se ovšem svému předchůdci vyrovnal jak jen mohl. Někteří ho dokonce mají raději než díl předchozí. Hlavní hrdinové se totiž nepohybují pouze již v minulosti, ale také v budoucnosti a dokonce utváří i svou vlastní alternativní přítomnost. Jak ještě více mohou cestovat v čase, druhý díl z trilogie Návrat do budoucnosti od nás získává čtvrté místo. He's a complete wimp. Don't talk to anyone. You've been looking. Hey, look. Murder of the heads of the so-called five families in New York. It's a complete falsehood. Měli jsme už pokračování, co se vyrovnalo svému předchůdci, ale co třeba to, které ho předčilo? Seznamte se s klasikou americké i celosvětové kinematografie, s trilogií Kmotr. Jednička byla samozřejmě dokonalým mafiánským filmem sama o sobě, ale teprve druhý díl opravdu ukazuje až téměř studii osobnosti hlavního hrdiny Michaela Corleona. Díky pokračování můžeme sledovat jeho stále temnější, krvavější kariéru v gangsterském prostředí a přitom plně chápat jeho důvody k těmto akcím. Kmotr 2 se dnes vyšplhal na krásné třetí místo. Film Temný rytíř je všeobecně považován za nejlepší díl z Batmanovské trilogie od režiséra Christophera Nolana. Není to jen díky nezvykle temné vážnosti a dramatu, ale samozřejmě i díky naprosto neuvěřitelnému hereckému výkonu hlavních hrdinů i padouchů. Tento snímek si oblíbilo i mnoho diváků, kteří jinak filmy s komiksovou tématikou příliš nesledují. Nepřítel je zde velmi inteligentní a rozhodně nedělá plané výhrušky. Temný rytíř od nás dostává stříbrnou medaili. Why so serious? První místo dnes obsadil snímek, který miluje dodnes doslova miliony nadšených diváků. Hvězdné války epizoda 5 Imperium vrací úder ukazuje, že i ta temná strana má přeci jen několik S v rukávu a rebelové si své vítězství z předchozího filmu ještě pěkně slíznou. Toto pokračování má jak akci a drama, tak humor, emoce a jedno z největších příběhových překvapení ve filmu vůbec. Pátá epizoda Hvězdných válek si tak své dnešní vítězství právoplatně zaslouží. They cross trackless voids to unknown worlds. Dostali už jsme se na konec našeho pořadu. Doufáme, že se vám i tento díl líbil a rádi se tu s vámi setkáme zase za týden. Loučí se s vámi filmové novinky.